číslo 669 Rožmberk, linky R4 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 20 hodin 35 minut přijel k pátému nástupišti na kolej 9. Buso. Vlak se jízdu končí. Prosíme, vystupte. Osobní vlak číslo 4852 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Okříšky. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 39 minut odjede od pátého nástupiště z koleje 5. Buse. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 849 linky R7 společnosti České dráhy ve směru Vyškov na Moravě, Nezavislice, Kojetín, Přerov, hranice na Moravě, Suchdol nad Odrou, Studénka, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín odjede od 4. nástupiště ze 6. koleje. Pravidelný odjezd ve 21 hodinu 2 minuty. Spoždění rychlík číslo 14.02 linky R7 společnosti České dráhy se směrem Záhřeb na Moravě. Pravidelný příjezd ve 20 hodin 35 minut přijde ve třetímu nástupišti na 5. kolej. Vlak dál pokračuje jako rychlík číslo 860 Josef Václav. Ve směru Blansko, stanice nad Svitavou, Letovice, Svitavy a Česká Třebová, pravidelný odjezd 20 hodin 45 minut. Thank you.